Thank you.
nosso mel. Ti levaste a Judá, me llamas. Hoy nací en un campo, me mera. Miras que nací en penal, o das a cama. Tal que manado su mel. Hey! Modleme se k Bohu Otci Všemohoucímu, aby dal těmto vyvoleným život z vody a z Ducha Svatého. Nyní na jednotlivé výzvy, kdy bude požehnána voda ke křtu, budeme odpovídat: požehnaný jsi Bože na věky. Požehnaný jsi Bože na věky. Ty posíláš křesťany, aby všem lidem radostně hlásali evangelium tvého Krista. Požehnaný jsi Bože na věky. Požehnej tedy tuto vodu Bože, ať se z ní a z Ducha Svatého narodí také tyto děti. Ty církev za ně ručí svou vírou a ty je křtem voláš k životu věčnému skrze Krista našeho Pána. Amen. Milí rodiče a kmotrové, přinesli jste tyto děti ke křtu, aby se staly dětmi Božími.
aby hřích neohrozil Boží život, který bude vašim dětem dán a který v nich poroste, musíte před nimi vydávat svědectví Kristu slovem i životem. Když tedy podle své víry přijímáte tento úkol, rozpomeňte se na svůj křest, zřekněte se hříchu a vyznejte víru v Krista Ježíše. Neboť to je víra církve a malé děti je možné křtít, jen když se církev za ně zaručí svou vírou. A nyní povstaňme a na otázky zřeknutí se zle, chcete žít ve svobodě dětí božích a zříkáte se proto hříchu? Chcete, aby vás nikdy hřích neovládl a zříkáte se proto všeho, co k němu láká? Zříkáte se tedy ducha zla a všeho, co působí a čím se pyšní? Ano. A na otázku vyznání víry odpovídáme věří. Věříte v Boha Otce všemohoucího stvořitele nebe i země? Věří. Věříte v Ježíše Krista, syna jediného Pána našeho? Jen se narodil z Panny Marie, byl ukřižován a pohřben, stal z mrtvých a sedí po pravici Otcově? Věří. Věříte v Ducha Svatého, svatou církev obecnou, společenství svatých, odpuštění hříchů, vzkříšení mrtvých a život věčný? Věří. Tak věříme, tak věří církev a tuto víru vyznáváme a ona je naši slávu v Kristu Ježíši našem Pánu. Amen. My všichni jsme nyní s vámi vyznali víru celé církve. Chcete, aby také vaše děti byly v této víře pokřtěny? Střední hlavičky potom. Takže ten povíjánek trošku ho takhle oddělejte. A nožičky níž a hlavičku níž. Tak, čili Lukáš, Pavel, že? Ano, ano. Lukáši, Pavle, já tě křtím ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Tak mu třete hlavičku. Svobodil z hříchu, dal vám život z vody a z Ducha Svatého. Přijal vás do společenství svého lidu a jako pomazal svého Syna našeho Pána Ježíše Krista na kněze, proroka a krále, označuje posvátným olejem i vás, neboť patříte ke Kristu na věky. Děti, Bůh vás oblékl Krista, učinil z vás nového člověka. Bílé roucho, ať je znamení této důstojnosti. A rodiče a přátelé, ať vás pozbuzují svědectvím slova i života, abyste tuto důstojnost uchovali neporušenou na věky. Slzy vyroněné. Vždycky chodí ve světle Kristově, běží z víry až do konce, až Kristus přijde, kež mu vyjdou vstříc a se všemi svatými vejdou do věčného království. Tito křesťané budou jednou vyzvováni, aby v plnosti Ducha Svatého svědčili o Kristu. Budou ve shromáždění věřících přijímat tělo a krev Pána Ježíše a s celou církví budou volat Otci. Zatím jsou odkázáni na nás, proto se pomodleme místo nich, jak nás Pán Ježíš naučil. Otče náš, jen jsi na nebesích, posvěť se jméno Tvé, přijď království Tvé, buď vůle Tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás pokušení, ale zbav nás od zlého. A nyní přijměte požehnání. Požehnání Pána Boha všemohoucího, ať se stoupí na matky těchto dětí. Vždyť Bůh skrze Ježíše Krista, Syna Panny Marie, naplňuje křesťanské matky radostnou nadějí,
že jejich děti budou mít život věčný. Ať tyto matky nikdy nezapomínají na radost dnešního dne, kdy děkují za své děti, ať spolu s ním vzdávají Bohu díky celým svým životem v Kristu Ježíši našem Pánu. Amen. Požehnání Pána Boha všemohoucího, ať se stoupí na otce těchto dětí. Vždyť Bůh je otec všech, je dárce života na zemi i na nebi. Ať jsou oba rodiče svému dítěti prvními svědky víry, slovem i životem v Kristu Ježíši našem Pánu. Požehnání Pána Boha všemohoucího, ať se stoupí na kmotry a všechny přítomné, když Bůh nám všem dal z vody a z Ducha svatého život věčný. Ať je toto zhromáždění vždycky a všude živým lidem Božím, ať je naplněno Božím pokojem v Kristu Ježíši našem Pánu. Amen. Požehnej vás všemohoucí a milosrdný Bůh, Otec i Syn i Duch svatý. Jděte ve jménu Páně, Bohu díky. Tak děti máte pokřtěný, ať se na nich dočkáte radostí, kmotrové můžou tu svíčku zhasnout a půjdou se podepsat.
Thank you.
Thank you.
Chtěl bych vás všechny přivítat na dnešním křtu malého Lukáška a já chci poděkovat Robinovi a Lucce, že můžu být tady pro malého kmotr, tady s Tereskou. A kdo chce, pojďte přispět malému Lukáškovi, ať se mu v tom hlavně životě hlavně daří. Takže Tereska, to je sestřenice od Robina. Od lidsky. Takže sestřenice od lidsky Petra. Takže teta Helena od Lucky. Teta Luba od Lucky. Sestřenice Petra od Lucky. Bratranec od Lucky. Bratranec od Lucky se Žerou. Je to Mario? Tak sestřenice s přítelem. Sestřenice od Jitky. Od Robina Jitka s manželem. Kuba se ženou a s dětskama, Robino, bratranec. Robina teta, Marie. Patrik, lidský bratranec.
odrobina. Další sestřenice odrobina. Sestřenice odrobina. Sestřenice odrobina. Sestřenice odrobina. Sestřenice odrobina. Sestřenice odrobina. Radek Bratranec. Bratranec Mirek.
Marian se ženou. Ještě jednou Marian bratranec se ženou. Strejda Mirek. Se mnou jsi se.
Nikola se ženou. Kamarádi moje, pojďte na chvilinku sem. Máte kluci moje zlatí, tady máte nějaký drobný. A poslední, až dojdou voní dva, uděláte pořádnou pitičku po kvotři. Sladěk a buják. Ne, polobot. To není chleděš, tohle to pereš. Kamarád Nikola se ženou. Kamarád Milan se ženou. Bratranec Milan. A ještě vám jednou všem děkujeme.
I'm gonna go to the hospital.